V čem je dobrá zátěžová deka? Hluboký a rovnoměrný tlak, který přirozeně uklidňuje tělo i nervový systém. Díky tomu lidé večer rychleji usínají, mají hlubší spánek a ráno se probouzí s pocitem větší energie a přes den jsou produktivnější. Mnoha lidem také pomáhá s úzkostí a stresem, protože se díky tlaku vyplavují hormony oxytocin a serotonin, což jsou hormony, které se vám vyplaví například, když vás někdo obejme. U nás ve Sleep Lab si zakládáme nejen na tom, aby deka dobře fungovala, ale aby také byla příjemná na dotyk a krásně zpracovaná. Používáme kvalitní materiály, rovnoměrné prošití, hypoalergenní výplň a naše deky jsou certifikovány standardem Ecotext 100. Jsou dostupné v několika hmotnostech, aby si každý z vás mohl vybrat právě tu, která mu bude nejvíce vyhovovat. A to nejdůležitější, tisíce z vás si již svou deku zakoupilo. A jste nadšení. Často nám píšete, že se vám konečně po dlouhé době podařilo usnout bez převalování a ráno jste se cítili odpočatí. Pokud hledáte způsob, jak zlepšit svoji večerní rutinu, zpomalit po náročném dni a dopřát tělu zasloužený odpočinek, zátěžová deka je snadné a ověřené řešení. Vyberte si tu svou na sleeplab.cz.